Čauku kamarádi, dneska se podíváme na nejdražší kolo partu. Pamatujete si někdo tohle video? Ok, tohle to nemyslím, bráško. Myslím, tohle video bude si nejdražší BMX kolo partu je tady. Čau kamarádi, tady Martin Mašek a já vás všechny vítám u dnešního nového videa. V dnešním videu se podíváme na nejdražší BMX a se skládat opět na Junkrideu pro Čechy, takže si určitě tam můžete vybrat také nějaké komponenty. Mě za chvilku doufám přijdou nový kola, jestli mám udělat unboxing kámo nových kol, napište do komentářů kola, jestli tam bude 100 komentářů, tak si to hnedka rozbalíme kámo, hnedka si to natočíme, ať to vy nejlepší diváci můžete vidět, takže jdeme na to. Nejdražší kolo mělo celkem úspěch a pak si určitě ještě složíme nejlevnější kolo. Chtěl bych tohle natáčet třeba na začátku roku, aby jsme věděli, jaký jsou ceny a abyste viděli vy. Takže teď si složíme nejdražší kolo a příště si složíme nejlevnější BMX kolo vlastně na Junkride stránkách a ani už na jiných stránkách. Nenakupuju komponenty a ani jsem nenakupoval posledních 5-6 let, i když jsem s Junkridem vlastně neměl nic společného. Takže za mě prostě top stránka. Živí na to, jestli vám tenhle ten formát videí bude líbit, můžete dát like, odběr a určitě dolů komentář napište kola, jestli chcete unboxing nových kol, bráško. A co říkáte na novou kamerku? Slušíme to? Doufám, že jo. Zapamatujte si tuhle tu částku. Za tuhle tu částku jsme vlastně složili minulý nejdražší BMX kolo. Docela pálka, kámo. Na to. Jdeme, borci, nacházíme se zase u počítače, jo, jako vždycky klasika, Martin u komplu a jdeme na to. Martin, prosím tě, dej mě do malého obrázku, ať si tady můžeme dát Junkride. Takže jsme na stránce junkride.cz, můžete se tady přihlásit a přesto vám tam pak budou nabíhat nějaký body, nějaký třeba slevy, link vlastně dávám dolů do popisu. Nejdražší kolo, co se dá poskládat na téhle stránce a jdeme na to právě teď. Tady projedeme od začátku do konce. A všechny komponenty a prostě tam dáme kolonku nejdražší, máte tam filtry, přes který všechny ty komponenty můžete filtrovat samozřejmě, že jo. Takže první máme koncovky, kámo, drahý díl jako blázen a máte tady i cenu, takže za 600 pady, jo, cože. Fakt tady jsou, kámo, king, ty vole. Koncovky za 625 korun, dáme a pánové. Dáme přijat do košíku a máme tam vlastně první věc za 625 korun. Já osobně bych si je určitě nekoupil, ale určitě, kámo, jsou nějaký speciální, že vám jen tak nevypadnou, nebo jsou fakt z nějakého tvrdého materiálu, vám hnedka nerozbije. Brtové páčky, brzdy, to my nemáme, nebo aspoň já ne, takže to ani nebudu skládat. Nebudu, jsem, kámo, celoživotní brakeless, jezdec bez brzdy, takže já to tam dávat nebudu. Takže máme duše a pásky, duše, hlavní věc. Tady nejdražší duši máme za 167 korun. Máme to tam dvakrát. Tak, teď si tam teda ještě dáme vlastně ten pásek na ten ráfek za 125 korun, ty jsou teda asi nejdražší. Jsme v tom za 1200, což ještě docela jde. Máme tady gripy. Uvidíme, jaký dáme gripy, podle mě. Hele, 622 Odi Longneck V2. Lock-on Black, jo, to jsou takový ty zamykací, že se tam utáhnete imbusem a oni se vám neprotáčejí. Ale taky jako kdybych tomu měl něco říct, tak to měl kámoš a úplně mi to nevyhovovalo, že třeba když jsem dělal bar spin, nebo když jsem dělal kondor a vracel jsem to, tak jsem se o tu hranu bouchal docela dost, jo. Takže taky úplně radši kámo levnější a měkký gripy než tyhle ty tvrdý. 872 Eklat, takže berem Eklat. 662, jo. Eklat nejdražší, bereme, máme to v košíku, kliky. Tohle bude, kámo, drahá věc. A kliky, podle mě trošku šly nahoru. Ale za 4 za Bura. Za 4, kámo, Snafu. Mayweather, Cranks, Mayweather, jako ten boxer, nebo jaký Mayweather? Odin. Je dražší, o pár korun. A dáme přidat do košíku, kámo. Kliky za 6 litrů. No a už jsme v tom za hezkou devítku, to už je lepší. Tady už mi to voní penězma, a takže jdeme na přední náboj. Toto kolo bychom si ani nekupoval, jo. Je to jenom ukázka, za kolik prostě můžeš mít drahý kolo. Je to prostě takový jakoby pro srandu video, už jsem to natáčel. A docela mě to baví natáčet, pak ta konečná částka mě vždycky překvapí. Tak jo, máme tady nejdražší vlastně přední náboj. Je to front hoop od Weedle People. Weedle People, kvalitní značka. Píš přední náboj za 1200 za liter. Úplně v pohodě, jo. Takže určitě si z tohle z toho videa nikdo neberte příklad, nekupujte si takhle drahé komponenty, je to zbytečný, jo.
Máme tady shadow náboj a máme tady černý. No, přesně nevím, přední náboj byl taky černý, že? Takže musíme dát černou i zadní nábukám, aby nám to krásně ladilo, aby to vlastně bylo všechno se vším. Je to prostě nejdražší kolo, dávej tam to, co je. Kámo, pedály snafu za 3000. To se trošičku prohlídnu, protože 3000 za mě je docela dost na pedály. Celý život, co jezdím na kole, jezdím na pedály za do 500 korun. Ale prostě profíci z celého světa už takovéhle komponenty prostě potřebují, maje, aby nemuseli měnit furt jakoby každý týden kola, aby jim to vydrželo. Takže kdybyste chtěli Peggy ještě k tomu, tak si k tomu stačí připočítat, já nevím, třeba maximálně 3000. A kdybyste chtěli všechny 4, tak možná trošku víc, ale Hubguard, Peggy, to není jakoby úplně tak drahá záležitost. Tak jo, máme tady pláště, nevím, co to je pořádně za značku, ale máme to tam dvakrát. Takže dáme to sem. Snafu nejdražší představec, Snafu V2 Toploot Steam Black. Zase tyhle ty komponenty jsou extrémně lehký, extrémně kvalitní, takže chápu, že prostě takovýhle ceny tam jsou a prostě budou vždycky. Nejdražší převodník tady, kámo, máme za 1700 z Eklat. Já už jsem myslel, že to je zase Snafu. Ne, máme tady dražší, kámo, Demolition Guard Sprue Kit. Ale tohle, dámy a pánové, máte jakoby i s chráničem na ten převodník, takže když třeba děláte crank arm nebo něco takového, tak se vám ten převodník jen tak nevohne, máte tam vlastně ochranu kolem toho. Máme tady rávky, další, to asi si možná budu vybírat já za nedlouho, až vlastně budu mít nový kola. 4092 KČ nejdražší, hele. G-Sport Trafek, to jsem taky čekal, G-Sport Trafek, jedný z nejdražší a hodně kvalitních rávků. Ale není dostatek produktů. Kamo, tak já tam dám jeden. Čtyřku, tak tam dáme třeba dva, tady za 2000. Jsem zvědavý na tu hlavní část, což bude RAM. Nevím, já jsem se jakoby fakt dlouho na Junkrite nekoukal, měl jsem pauzičku, což víte, že jo, kdo mě sledujete. Takže jdeme na to, dáme, pánové, rámy. Za 9000 hnedka tady vylítávají, za 18 litrů, kam to bude Snafu. Olejovej, ne Hyper, jo. Snafu se doplňuje s Hyperem, takže olejovej rám, kámo, za 20 tisíc. Podle mě udělá trošičku mezeru přes rozpočet, nebo čáru. Dobrý. Teď jsem se podíval, za kolik v tom jsme, jsme v tom zatím za 53 tisíc. Takže doufám, že budete posílat donaty, ať si to kolo jedno můžu koupit, jinak na to asi nebudu mít. Ne, takovýhle kolo, kámo, bych se nepostavil. Jdeme dál, jdeme na řetězy. To bude nějaký Shadow Interlock V2, hustý Shadow Interlock Supreme. Dobrý, dáme do košíčku Animal z desítky. Dobrý, tak dáme přidat do košíku za 2500. Je to jakoby trošku dražší, já jsem měl ty totaly asi za 1800. Sedačku za 1300, středové složení. Já osobně mám BSD střed a myslím si, že tady něco takového podobného. Hele, Dartmouth Euro BB. Si dávajte bacha, jestli 19 nebo 22 mm. Nic, kámo. No a ještě vidlice, ty vole. Tomu dodá takový ten správný šmrnc, si myslím, ty vole. Tady nejdražší Flybikes Volcano. To ani nevím, ty vole, že stojí 5000 ta vidlice. A hlavně na Junkrideu, kámo, vám to kolo vypletou a pak vám ho pošlou. Takže už pak nemusíte nic vyplitat, jenom nasadíte na kolo a můžete drandit. Což už určitě víte, kdo se kouká na mý videa nějak déle. Tak už jsem to říkal nespočetněkrát. Dámy a pánové, můžeme si kouknout na konečnou cenu, což bude určitě přes 60 tisíc a je to přesně 67 070 korun. OK, máte vlastně tohleto za nejlepší kolo na téhle stránce, takže docela musím říct, že masakr 67 tisíc, je to o 7 tisíc víc než předtím. OK, borci, takže tohle to bude všechno pro toto video. Já doufám, že se vám video líbilo. Jestli ho můžete zanechat like, odběr, určitě dolů komentáře napište kola, jestli chcete unboxing mých nových kol, který doufám, že přijdou co nejdřív. Tohle to neberte jako návod, jaký kolo si postavit nebo jak to stavit. OK, je to prostě můj výmysl, že jsem si chtěl postavit nejdražší kolo asi před rokem a půl a natočil jsem to a dneska mi napadlo natočit druhý díl. Takže tady to vlastně je jenom jakoby taková funny video pro vás, abyste se podívali, aby jsem se já třeba zabavil trošku. Takže vůbec to neberte vážně, prostě pro prdel. A doufám, že se vám bude líbit náhleďák. A poprvé jsem si do náhleďáku dal nějaký peníze. Takže
nejsou moje, kámo, musel jsem si je půjčit z banky, teď je tam jdu zase vracet. Hele, mějte se fanfárově, děkuju moc, že mě furt sledujete, MM Power, děkuju moc za reakce, za komenty, hlavně u poslední videí, protože ty komenty mě, kámo, nejvíc rozehřuju srdíčko a je to největší motivace vlastně pokračovat. Mějte se fanfárově a doufám, že kvalita je lepší, že už se to nebude tak sekat. Byť tak velký, dobrý. Takže dělejte, co vás baví, borci, a jezděte, těším se na léto, až budeme natáčet videa z kola. Takže